Dobrý den, dámy a pánové. My jsme zjistili tady s kamarádem, že nám je 50, nebo mě teda bylo 50 a tvoje bude už 60, ne? Mě za měsíc, jako ještě jako ti bude 50. Taky 50. A my jsme zjistili, že Jirka mě přivez k narozeninám jako dárek. No tak dárek ne, tak říkal, že nemáš tady nic na zátop. Tyhle ty letáky prostě, jo, takový, jo, to je strašně moc různých letáků. Ale tady čtu, že se nejela letos jizerská 50. Tady to něco. Já jsem chtěla se teďka bavit o něčem jiném, víš, jakože třeba tyhle ty... Protože bylo málo sněhu, tak to zrušili. Normálně to tady, no, jo. A tak... No ne, tak říkáš těch, mě to tady zrovna na mě skočilo, protože říkáš těch 50, tak prostě vidím 50, jestli to doma mě zajímají ty letáky, protože ne, tak ty letáky. Já jsem ti ty letáky přivez, protože říkáš, že prostě jako ty, nebo tak já to vím, prostě tady není občas tím to zatápět, lidi to mají rádi na zátop prostě, no. No já s tím vlastně do dneška topil právě a teďka, když nám je těch 50, a to bude teda teďka za měsíc 50. Já jsem ti chtěl říct hlavně tyhle z toho lepšího papíru, protože tohle to třeba hoří. No a někdy, jako, protože já jsem to vždycky používal jenom na topení. Tyhle ty, prostě ty hoře úplně nejvíc, ty jsou vlastně čistě papírový. Ale ty povoskovaný, ty hoří trošku hůř. Ty povoskovaný hoří opravdu na hovno a jako takhle hoří hůř. Ale z toho je bordel, oni neschoří perfektně. A jako opravdu já si rád vybírám, opravdu třeba je dobrý. A to je ten napůl povoskovaný. Ale spíš mě zajímá... Nejlepší skoro prostě jsem zjistil, třeba tenhle, jo. No ten hoří nejlíp, no právě, za ten ti děkuju, ale to je ty povoskovaný, já to taky použiju, jo. To jsi byl někdy výpů? No počkej, tam ještě, to je nějaká jednotka intenzivní péče. Tam jsem ještě nebyl naštěstí, ale možná nás to čeká po ty 50. To je takový řetězec na náměstí. No. Ale prostě tady tenhle ten papír hoří opravdu perfektně, musím říct. No, tyhle ty nepovoskovaný hoří dobře, to jsou vlastně papíry, ale já jsem se tě chtěl právě zeptat, jestli jsi to někdy čet. Prostě to mě zajímá. Jako tady ani nedá číst, to jsou obrázky prostě. No to jo, ale obrázky, ale tady máš ceny prostě ještě k tomu. Tady máš třeba jako nějaký jídla v tom. Jako já to nečtu, a tak já mám doma taky kamna, taky si to občas beru. Už si to přivez. No ne tak, protože my tam toho máme hafo prostě. No tak pravda je, že já tady mám 2-3 letáky tak za týden. Jsem říkal, že nic nechodí. V podstatě mě to chodí jenom, když mě přijde něco jiného, tak mě tam dají prostě ten leták. Mě prostě, mě nepřijde sám od sebe leták. Ne, ale my většině prostě... Takže vlastně ti děkuju za ten většině, já jsem takový činžák, prostě nám ho hází za dveře a vždycky tam hodí celý štus prostě, jo. A ty se tam válí a ty ženský z baráku to uklízí, ale máme vevnitř za dveřma bedínku. A proč jsem dostal tady čínský zpravodaj 10krát, jako to... Ale tak protože jsem tam hrábnul a jsem si říkal, že to vlastně jako ale tohle je něco mezi. Takže vlastně sousedi teďka vědějí, že si můžou přijít Kirkovi pro čínský zpravodaj. Já tam neberu všechno úplně jako tak. Ale no tak, jako přijel z toho docela dost. No tak jako vítězíme, no tak jako občas tak jsou. No, ale tak teda, když mluvím o tom, tak tohle to třeba já nečtu prostě to. Já jsem třeba v 90kách byli jako ono, hele, za komunismu, už to tak řeknu, my jsme ještě jako trochu bylo těch 50, tak jsme zažili, ale prostě žádný takové krásný barevný letáky nebyly a v těch 90kách třeba musím si přiznat, že jsem si tím listoval, hlavně tou elektronikou třeba mě zajímala hodně, televize, počítače, telefony třeba začínaly, jo. Telefony byly tenkrát nový. To tady není, tady jenom jídlo. A je tady elektronika, dívej. Ty vole, no. No, tak jo, tak to otevří něco. A to hoří dobře. Hele, tohle mám, na tomhle se občas vozím, to hodně pomáhá, no. Koukám, tohle to máš ty, no. A televizi má snad dneska už doma každý, jo. A myslíš teda, že to někdo jako třeba použije prakticky, že třeba si takhle otevře někdo v tom důchodu, teda, co nás za chvilku čeká, tak si to takhle jakoby ráno dáš kafíčko, otevřeš si to. Když jsi v tom důchodu, tak máš toho času dost. A prostě ty letáky ti chodí, prostě oni přijdou nějakým způsobem, se dostanou. A nejlepší je prostě, když máš ten čas, kafíčko, tak si ty letáky v klidu si je vzít, tohle je zrovna lékárno, to se taky docela hodí. Jak si to můžeš v klidu, teď to jde hrozně, jako já jsem z toho úplně nervózní, to je chaos. Tak, ale oni si vezmou brýle, já jsem si je nevzal, nemáš nějaký brýle? Nevadí, já se podíváš se a vybereš si opravdu jako tu nejlepší opravdu takový systém trošku, jako já myslím, že ty učím trošku, že ty důchodci už mají na to systém, že ono se podívají jako, že něco třeba super, jo, super cena, tak to jsou prostě sušenky. Myslíš, že to je super cena? No, protože mi třeba napíšou, že kolik to stálo předtím, tady teda ne, ale některé musím všeřit, jako,
Mělo by se věřit. Jakože máš věřit těm supermarketům, jo? Tak třeba víš, třeba to je oblíbený tvoje tyhle ty sušenky a víš, že stojí třeba přes 20, ale tady 19,90. Tak to jsem nikdy nevěděl, ale já bych jim nevěřil, protože ale ne, tak tam vždycky podle mě dají jeden jako levnej a pak tam ty všechny ostatní jsou drahý a to o to jde, ne? Aby vydělali. ale oni si to můžou dovolit. Je to pravda, to nechci No a ty důchodci si to nemůžou dovolit, protože oni si koupí jeden ten levnej a pak je všechno drahý. Ne, ty musíš mít taky jako důchodce disciplínu prostě, jo. A musíš si zaškrtat opravdu to, co opravdu je prostě dobrá sleva. A když to máš zaškrtaný, jdeš ještě dál prostě jako v tom systému a vypíšeš si to prostě, dejme tomu, jo, tak tady jsem si napsal, že chci ty sušenky, musím si napsat taky, který to je obchod, abych tam trefil, tak napíšu si takhle třeba L, jo, a k tomu si nakreslím sušenku, já to nechci jmenovat úplně prostě. Je to název toho? To je název toho obchodáku, nakreslím sušenky. A taky, oni tam píšou dokdy třeba, jo, platí ty slevy, tak tady máš třeba tak do pondělí. jako taky datum. No, můžeš si napsat do, nebo jenom šipku. Což jako, podle mě docela dost stresuje, jo. A tady je třeba nechtěl strávit důchod ve stresu teda, no okej. 10.6. Tak víš, že prostě máš čas do 10.6. sušenky, perfektní cena prostě, jo. Ale takhle si třeba vybereš z jednoho toho řetězce, si máš tady prostě třeba 2-3 produkty. Tak tady máš třeba zlato, tak se to napíš zlato, výkup Počkej, zlata. ne, to asi nebo, to je výkup zlata, to je jako tam... To tam taky jde, jako tady máš taky vlastně výhodný, jo, vlastně to vykupu, takže tam vezmeš do toho obchodu zlato, vezmeš si doma zlato, co máš a než pojedeš tady do těch obchodů, tak si vezmeš zlato, abys měl čas zaplatit. Já jsem jednou zlato dostal od mamky a prostě vám přišla, ahoj Jirko, tady máš zlato. A ty jsi šel tady třeba tady do toho krámu to vrátit, no, a tady máte tak zlato. tady zrovna ne, ale prostě můj... říkal jsem, to jsou zuby, já nevím co s tím, tak ti na to něco dejte, tak jsem mu to dal a prostě nějaký peníze z toho byly, no. Dal jsi to mamce pak asi? Nedal. Nedal. Takže, jestli to dobře chápu, v každém tom letáku je 1-2 dobrý ceny. Všechno je to asi takhle, no. To znamená, že ten důchodce musí do každého krámu jít jenom pro 1 nebo 2 věci, aby ušetřil. Je to tak. Takže on objede všechny ty nákupáky, nebo jak se říká, ty supermarkety. Oni to i obcházejí pěšky třeba, jo, a nemusíš to dělat třeba... To je zdraví, protože oni se projdou. A nemusíš to dělat v jednom dnu, ty si třeba napíšeš pondělí. Proč chodit do lesa? Jo, vlastně můžete chodit po všech nákupákách, to vlastně dává smysl. No, a v každém teda si musí pamatovat, co je tam levný. Ale dejme tomu tady u nás v Jíčíně, tady u vás, nevím jak to je, tady má ten jako tady les, ale prostě tady v Jíčíně máš třeba 3 nákupáky, oni taky, co je dostupný, jako kam dojdou, že jo, prostě. A tady si vyberou, v pondělí jde sem, v úterý jde tam, pak je unavený, tak v pátek si dá ten poslední. No, takhle nevím, jestli každý týden si to obejde. Takhle budeme trávit svůj volný čas. No, až jako bude nerad, ale za chvíli, jo. Jsou tady různý třeba, jako mě někdy... Oni se třeba můžou doma i mezi sebou pohádat, jako, že tohle je levný, já jdu sem. To můžou. A ne, já chci jít sem, protože tady je pivo za... No. Tady třeba tento je jednotka intenzivní péče. 24,90. Jo, no tak... můžou se pohádat, protože někde třeba ten rozdíl je malý a taky záleží ta vzdálenost, jako ty taky, když jedeš autem, tak něco projedeš, jo. Tak jako jestli tam je rozdíl třeba 2 koruny no, řek, že a dneska je kilometr prostě za nějaký 3 koruny bez amortizace, jo, prostě, takže kdyby spočítal normálně, tak to ještě víc, tak to se taky do toho může započítat. Já jsem chtěl ještě kromě tohohle, teda kromě těch taky rozebrat prostě normální vlastně plátky, jo, kde se opravdu, jak to se podobá novinám, kde se něco dozvíš, jo? Třeba tady to je, prostě podívej se, v areálu oblastní nemocnice Jičín se otvírá nový pavilon, úplně nový nový pavilon. Všichni hele, ty lidi, co tam jsou s tou stužkou. To bude no to jsou ty, co to jako, to jsou papaláši, každý má, ale... si pak vezme domů, každý ten kousek, možná ne, dá si to jako třeba na obraz si to zadělá místo nějakého obrazu. Kousek si stužky, jak to se zadělá, stužku, že... no tak je to možné. A tomu si dá tu fotku. Ale zajímavé je takové, jestli to je genderově správný, že oni prostě třeba tady dali fotku toho nového pavilonu a postavili tam prostě 4 mladé holky, asi sestřičky, to nevypadá vůbec jako doktorka nebo jaká, nevím co prostě, jo. Ale... nevím, prostě z dnešní doby nevím, jestli to je úplně jako normální, jako říct 4 hezkým sestřičkám, pojďte. Až tam dali 4 takhle pěkný ženský, to asi možná, aby... Ale zase, když se takhle podíváš na tu titulní stránku prostě vlastně toho českého zpravodaje, tak s tou fotkou to prostě vypadá je to hezčí. Jako hezká jako fotka. Hned mám chuť tam je do ty nemocnice, být nemocnej, no, ale no, tak možná, že to je kvůli tomu. Ty starý lidi to tam třeba přitáhne, víš, jako, tak,
No ale hej, no tak prostě dál. By Tak, tam dali jako třeba 50, ty 4 chlapy, no, tak jako právě tam jsou i zajímavé informace, třeba my dva, přinášíme ještě 2 další, to si ohlédnutí. myslím, že tak tak to, bychom nikoho nepřitáhli, to tohle by spíš nejde. lidi byli radši zdraví. Máš tady program. Tady je program jako kultury. a tady je kultura. Většina okolí, akorát bych se na to musel vzít brýle. A já nevím, jestli vlastně tady píšou jako, že pro seniory, To ještě není asi. jako možná tam... Ty seniori nemají prachy, protože to utratí tady v těch Ale všech, tady je někdo s hůlkou. slovových akcích. Tady jo. je někdo s hůlkou, to je něco... No to je hůlka, ale vlastně proč jsme tady, jako najdeme si podle, jako chytne nás to a budeme se podle toho, já bych ještě počkal pár roků, jako no tak jako, Tak já už tak já ti vlastně já už jako- asi pojedu. já ti jako poděkuju za vlastně jako pěkný dárek na to topení. Tak jako ať to klidně přivezu znova, u nás jako to je fakt hodně. To je jako osno. No, teď jako jsou docela pěkný věci, když to vezmeš, ale tahle právě, tahle byla taková právě sleva ještě. Dej se doma, to máš doma. Ne.